Práško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na komentovaný replay s Gsorem. Což je relativně nový teďka, prémiový osmičkový britský metko, který byl v Bedničkách. Já jsem tenhle stroj dropnul, protože uh, má dvě hodně zajímavých vlastností, charakteristiky. Za prvý to je dvouranej zásobník, s, no celkové to dělá docela dobrý, je to dvouranej zásobník, uh, na standardní munici 350 alfa, ale na prémiový munici najdete heše, uh, který můžeme znát uh, například z britských high tierů. Uh, ten hash má s má 183, nepletuli se milimetrů penetrace a 440 alfu. To znamená, v průměru na zásobník jste schopní uh, klepnout za uh, 880, dá se porolovat i za 1000, protože máte 550 vykřičníček, uh, což je to samozřejmě velice příjemný, když tady ten vykřičníček uh, se vám povede rolnout. Nabíte 14 sekund, konkrétně 14,2, uh, máte 2,5 sekundy interklip, to znamená, že na to, že máte větší, uh, větší damage... Na ránu než například burák Který ovšem nabíjí Neselí na 20 sekund e, Máte, co chci říct že Na to, že jste dvouraný dvou zásobní Tak máte velmi slušný DPM -ko. A což je právě ještě bůslí těma hešema Kdy vy když samozřejmě můžete stříl heše, tak se váš Damage output ještě o to zvýší e, Já jsem se tady postavil Do pozice, hrajeme Hrajeme Alpenstadt a snažil jsem se tady nějak dát nějakou ránu do tý Bohužel se mi to nepovedlo. Nechal jsem si jednu, protože jsem tamhle viděl EV 201 a nevím, kam letěla tady ta rána. Pravděpodobně do pásu, ale vypadalo to jako vana. Pravděpodobně jsem od. Mluv... Jo, jo, jo track, uh, Tahle ta rána bohužel slítla do pásu. A takže můj první zásobník nebyl samozřejmě nějak ultra úspěšný, když jsem netrefil ani jednu. Ovšem, a To se v tady tý bitvě ještě zní. Jinak tady tu bitvu doporučuji dokon, dokoukat do konce. A tady tu bitvu vám ukazuju ne kvůli finálnímu výsledku, a spíš kvůli průběhu, konkrétně konce té bitvy, tak jako demonstraci toho, jak strašně g sor silnej je. Uh, Mně se na tom stroji, já ho teďka hraju, uh, vidíte, že na něm mám krásný sexy ranked kamo, uh, který jsem tam udělal tady ten uh, měsíc, vypadá fakt jako moc pěkně, vypadá moc pěkně. Uh, ten stroj, jak je v PBR, má pěkný PBR model, tak to, to kamo vypadá fakt pěkně. Mám tam i tu Excalibur Legendárku, ale tady to kamo je za mě hezčí. Uh, g teďka hodně hraju a já se na tady teda pochlubím. A myslím si, že to není jako vůbec nic, za co bych se měl stydět. Za 107 bitev jsem s tím strojem aktuálně all time, rank 1 na Evropě. Uh, podle Blitzstars, aspoň k datu, kdy natáčím tady to videjko, tak mám nejlepší staty ze všech g na Evropě. Což si myslím, že je docela slušný výkon. A uh, což právě i odpovídá tomu, proč poslední dobou hraju hodně toho G-Sora, ačkoliv, uh, jak možná víte, tak jsem v podstatě nižší týdy už nehrál, Měl jsem hodně dlouho období, kdy jsem hrál v podstatě jenom desítky, ale je příjemná změna, po několika měsících hraní v podstatě jenom desítek si i nějaký nižší týry. Koupil jsem si teďka i to Super když byl v shopu, takže příští měsíc za tři dny začíná další Ranked season, tak můžete čekat streamy z Rankedu se Super protože chci tady to sexy kamo i na super pekelný čičina. Plus samozřejmě G-Sword gameplay. Nějak se toho gameplay nemůžu nabažit, a tím, že já jsem milovník zásobníků A pardon, už to přestanu pauzovat Tím, že já jsem milovník zásobníků Tak mi tady ten stroj Přenáší opravdu v strašně moc zábavy Plus ty heše A když vy přejdete k nějakým tanku Dáte mu prostě během těch 2,5 sekund Na ty dvě rány 900 plus damage klidně Je to docela uspokojující A jste hlavně strašně schopni Ovlivnit bitvu a Hraju teďka Geesera hodně na streamech, jak už jsem řekl A... Není vůbec výjimkou, že když hraju toho Geesora, tak mám při třeba 20 bitvách plus mínus třeba klidně i 80 plus procent solo winrate. Uh, ten Geesor je hodně, hodně um, stroj dělaný na potáhání uh, té bitvy. Právě třeba díky tomu, že jste schopni prostě vypnout na zásobník takřka všechno, co má pod 800 HP. No zatím bitva nevypadá úplně dobře. Když se podíváme na minimapu, tak jsme všichni uh, v podstatě lokli tady na severu mapy. A uh, včetně mám Jedusita, to jsem zapomněl zmínit uh, v Borsigovi. No a uh, teďka no, umřel další tank a už nás bývá teda jenom já, jedu si to a proč je to s 44 Tady trošičku škoda timingu, že jsem si nestihl za, uh, za ten barák dřív, uh, než mě tady spotlo to za to. Bohužel a tady jsem mu dal jednu ránu uh, a neměl jsem druhou ránu v klipu, takže tady teďka nabím. Zatím mám 1000 damage, není to vůbec dobrý, ale jedu si to tady poškádlo to vězeto, což mi hodně pomůže, protože ho mám teďka na zásobník. Teďka to už bude jenom o tom probít obě dvě. No a jakož tady to VZ to dostávalo před několika pečema nepříjemný buff, tak vidíte, jak červený ten, ten předek je. Reálně tady to VZ to, ta 112 dvojka, je jedna z nejtvrdších osmiček ze předu. A dostávala posledně, myslím, ještě bav vany. Ten g mám tam kalibrovky, Uh, má velmi dobrou pené na standardní munici a stejný, kuky jak to je červený, takže samozřejmě trošku špatnou ranou, uh, měl jsem mířit sem někam víc, ať uh, trefím pás nebo někam sem do tohohle boku, já jsem tu ránu uspěchal, byla špatná rána, uh, bounce, takže jsem to vést to nezabil, což je velká škoda a připravilo mě to tady o uh, kill, naštěstí uh, jsem měl za, uh, za zády jedusita, který to za mě vyřešil. No a teďka uh, vidíme, že enemy team tady uh, nám pušuje ten sever, uh, přejeli to projecto, No a, tý, a tu 44 potkat teďka uh, velmi podobný osud. Tady velmi dobře ten Emil dostal jednu ránu, já ho mám teďka na hit. Bohužel, bohužel, on mi tady nepíknul. Uh, já jsem tu ránu neskoušel, protože um, možná by to tam zalítlo na nějaký pixel pásu, ale říkal jsem si, že v tuto tu chvíli si bude lepší nechat ty rány a zkusit tady spíš potrestat nějaký tanky, který pojedou třeba sem nahoru podobně, jako jel ten Ferdinand. Takže já tady uh, zabijím to Ferdu, snižu skóre na uh, 3v4 z 3v5, no a tady se objevil Škorpion, který vidím, že nekouká na mě, pravděpodobně nesvítím, doměřuju, dávám mu ránu na pás, ať když tak on musí vysnout opravy a on je teďka na ránu, což je pro mě dobrý. Já jsem se teda bohužel spotl a v tuhle chvíli už jsme teda 2v4, uh, jenom já jedu si tu a 4 enemy tanky. Uh, Chiméra, která je nepříjemná, protože za prvý má armor, který já můžu e, docela snadno bouncnout, pokud si nedám s tou ránou záležet. Blbě se probí Hešema a on naopak má velkou alfu a je schopný mě klidně vydat e, klidně hečko. Hrozně lidí e, si myslí, že tenhle stroj má armor. E, nemáte, nemáte armor. Vy jste papír. Vy jste e, papír. Ten mantle dokáže něco obamcovat. Jsou tady nějaký různý úhly, někde různě na věži nebo na ten vrchní pád pod hodně velkým úhlem, jste schopni něco haluzoidně bouncnout, ale že byste měli pancíř, na který se dá spolehnout, tak to absolutně ne. A je třeba s tím počítat. Plus máte jenom 12-19 HP, pokud máte samozřejmě vybavení na HP, ne na Armor. A armor bych tam 100% nedával. Tak máte docela low HP půl, takže v podstatě. Na nějak, Třeba na tři rány od něčeho, co má 400 alfusté. Takže je potřeba s tím strojem hrát opatrně. Ale díky tomu, že máte plně otočnou věž, tak se s tím strojem her A to další uh, jedna asi z nejdůležitějších uh, vlastností tady toho TDčka. Je to teda stíhač tanků. A uh, Vlastně proč je tak dobrý a proč třeba i mě se hraje tak dobře, protože máte plně otočnou věž. A každý stíhač tanků s plně otočnou věží je extrémně dobrý, protože máte prostě tu plně otočnou věž. Nemít plně otočnou věž je hrozná nevýhoda. A právě díky tomu, že máte tu plně otočnou turetu a ty heše, takže jste schopný najíždět na tanky z boku, ze zadu, aniž byste na tank museli prostě najet, pak se celý otočit, on by vás třeba blokl, nalepil se vám na bok, nemohli byste nic. Díky tomu, že máte věž, tak jste v podstatě schopni s tím strojem hrát jako s každým jiným metkem nebo hevinou, spíš metkem, který akorát má velkou alfu. Já g hraju prostě jako, jako střední tank se zásobníkem. Samozřejmě na některých mapách se dá kempit, ale tenhle ten co doj nedisponuje nějak úplně zázračným kamo bonusem. nevím přesně procenta, ale uh, hodně, hodně uh, s tím strojem mi přijde, že svítím na místě, kde bych třeba si nemá svítil. Tady přijde teďka trošku unlucky rána přímo do toho mandletu toho Emila, a kde já ho teda bouncnu, naštěstí teda druhou ránou jsem ho už zabil, takže on mi tady nedal ránu. Dopínám teda druhý tank, zatím máme teda 4 kily v četě a zbývají ještě tři enemáci. A uh, samozřejmě byl jsem si jedu na voiceu, takže jsme teďka komunikovali, domluvali jsme se, co budeme dělat. Já jsem mu řekl, počkej, zkus hlavně přežít, počkáme na tu chiméru, ona udělá nějaký play. Jede teďka ta 34 trojka a já ji teďka musím zabít. Bohužel, bohužel, jsem tady tu ránu uspěchal a dostal jsem jednu tý, uh, uh, 34 trojky. Naštěstí se stalo přesně to, o čem jsem mluvil před chvilkou, a to je, že ta chiméra mě bouncela, buď mi dal zahnula do pásu, nebo mě auto autobouncnul tady pod nějakým obrovským úhlem prostě jednoduše Chimera mi dala za nula, což je teďka určitě huge, protože já jsem si mohl zabít tu 34 trojku a teďka nabím. No a díky tomu, že nabíte jenom těch 14 sekund, tak už mám za chviličku nabito. Jedu si to tady dává ránu, bohužel mu nestačila pohyblivost toho Borsiga na to, aby se nestalo tohle, kdy ta Chimera prostě doramovala. A naštěstí, tím, že ta Chimera už byla na ránu, tak já jsem jí dopl a okamžitě si dávám přebíjet další zásobník. Um, další strategie, kterou tady s tím za, uh, tankem hodně aplikuju, je, že pokud prostě vystřelíte ránu, jednu z těch dvou v tom zásobníku, a víte, že nebudete v některých následujících opravdu vteřinách schopni vystřelit tu druhou, tak si dejte přebít. Um, ten čas toho nabíjení je natolik krátký, že jste schopni přebít ve většině případů celý klip, než na někoho najdete. Případně si chviličku počkáte. Ale ten reload toho klipu, těch 14 sekund, je fakt hodně málo. A s těma hešema, který jste schopný v některých bitvách střílet jako hlavní munici, tady v té bitvě teda to úplně nebylo, střílel jsem na dálku a tanky zepředu. A když jste schopni střílet full hash, tak máte i obrovský DPM. -ko. No a v tuhle chvíli jsme teda 3v5 situaci a pak 2v3 situace stály už na 1v1, kde mi zbývá zabít toho škorpiona a on tady na mě najel z boku. A tím, že on má taky věž, ale já mám taky věž. A tady to jenom bylo o tom, kdo dřív klikne na tlačítko a byl jsem to já. Takže já tady dopíjam to škorpa, ačkoliv ten damage není úplně ani zázračného, tady vidíte 2700, ale tady se ukazuje 3400, tak byla to docela pěkně otočená bitva s 5 kilama a 7, 7 kg v četě. Všechny kily v bitvě má moje četa, takže docela pěkná hra. A jelikož s tímhle tím storem tady nemám ještě žádný komentovaný replay a je to osmička, kterou teď, nebo je to celkově tank, který teďka hrajou nejvíc spolu s kranem, tak uh, jsem se rozhodl, že rozhodně si tady ten stroj zaslouží. Ještě nějaký separátní komentovaný replay. Byl to teda MK válečník zásadní přínos. Bohužel ne bratři ve zbraní, protože mi pleton mate umřel a bratři ve zbraní se udělou pouze, pokud přežijou oba dva, ale to nevadí. Red level z High kalibra a díky tomu, že jsem měl snad všechny medaile, které jdou na uh, přidání kreditu. Ještě mi tady chybí uh, kolobanovka, ale uh, bylo to bylo to 200 000 kreditů. Ten stroj nádherně nádherně vydělává kredity týmová tabulka, měli jsme včetně nějakých uh, 6,5 tisíce a hlavně těch 7 kg. A uh, já si myslím, že je docela pěkná hra. Takže tohle to by byl G-SOR A uh, já jsem logil, my jsem na Jarískově, takže vám nemůžu ukázat, bohužel, vybavení, protože teda já jsem logil na mainu, nejsem na Jarískově, g teda mám pouze na Jarískově, takže vám ho tady nemůžu ukázat, protože ho tu prostě nemám. Každopádně, uh, vozím tam kalibrovky uh, kvůli penetraci těch hešů, vozím tam maskovačku, uh, vozím tam oba sloty na Uh, rychlejší aim time a samozřejmě HP, uh, ochranu, sadu, a pak delší trvání adrenalinu, teda um, engine boostu a rychlejší akceleraci, myslím, ne otáčení, ale akceleraci. Takže tak. Uh, já doufám, že se vám tady tohleto video líbilo. Pokud jo, budu moc krát rád zapal z nahoru. Můžete mi taky dolů do komentářů napsat, co si myslíte o g jestli ho máte, na tu benčku vám padla a jak se vám s ním daří. Uh, v popisu videa, videa naznete, odkazy, všechny potřebné, Instagram, Discord a taky můj e-shop kde se mimo uh, příslušenství pro hraní na mobilních zařízeních prodáváme i moje první kolekce merče. jehož nákupem mě velice podpoříš, takže ty si uděláš radost, budeš první týdny ve škole vypadat jako pořádný frajer s pořádně kvalitním trikem nebo mykinou a mě tím prostě pomůžeš, takže když na tím zapřemýšlíte, budu moc krát rád. A děkuji, že jste koukali my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.